Tak, jsem tady v ateliéru Kateřiny Dostálové v Olomouci. Já tě vítám. Taky. Já vlastně zdravím, protože já nemůžu vítat samu sebe, když jsem někam přijela. Takže jsme teď mluvili trošku díl, jsem se tady zdržela, než jsem původně plánovala, všechno možné jsme probrali. A Kateřina už se na vás těší v pondělí, tak já se tam, ale teď jsme taky probírali, že tady v Olomouci je tak hezky a trošku se zpamatováváme z olympijských her a Kateřina se prý nemůže dívat na olympijské hry. Já jsem malým řekla politické hry, asi je to takový to, jak člověk se přeřekne. Já jsem vždycky sledovala olympiádu, teda já miluju atletiku především jako z těch letních olympijských her, ale myslím si, že mě tak jako otrávilo. Já jsem se nedívala na to zahájení, ale na to se nedívám už žádné olympiády, protože já tady tyhle ty show nemám moc ráda, je to takový cirkus a nemusím to, ale pak jsem se dívala po půlnoci na střípky a byla jsem docela šokovaná a já nevím, já miluju Olomouc taky proto, jaký má obrovský duchovní rozměr, jako to město je krásný, na každém rohu je cítit ta naše kultura, Olomouc obzvláštná, ale kdo to ví, já to ráda připomenu, že Olomouc je druhá památková rezervace po Praze. Pozor, vážení, není to Český Krumlov, ale Olomouc je rozlehla. Je to město Marie Terezie. Já denně chodím do práce kolem Nejsvětější Trojice, což je památka UNESCO, absolutní skvost. Teďka je pod lešením a mě je z toho smutno. A já si říkám, není to nějaký znamenče. Máme tenhle skvost zakrytý a já jsem byla svědkem takové pošlapání naší kultury a naší víry. Dotklo se mě, to musím to říct. Velmi. Velmi považuji to za otřesný a neodpustitelný. Víc už k tomu nebudu říkat. Nechám si to na pondělí. Dobře. No a Kateřina už samozřejmě poctivě sbírá informace, které bude říkat, co bude komentovat, že jo? Určitě sleduju samozřejmě. Teď jsem si strašně užila to, že jsem měla jeden týden pauzu a všem chci jednu poradit. Já jsem sledovala, to jsem vám říkala ve streamu, že jsem sledovala ten atentát takřka těsně potom celou tu věc, co se stala na atentát na Donalda Trumpa. A byl to pro mě takový otřes. A sledovala jsem samozřejmě jeho nominaci na prezidenta a jeho zvolení vice prezidenta J.D. Vance. Opatřila jsem si film Americké elegie a teď jsem měla ten čas díky tomu, že jsem měla chvilku volno a všem ten film chci, film Americké elegie podle knihy, která byla v Americe bestsellerem. Puste si to, stojí to za to. Je to trošku tak udělaný pro Američany, je to takový ten zhmotnění toho jejich snu. Takže když si odmyslíme takový to, co přitáhne diváka, co bude takové to poutová na tom filmu, tak je to takový docela hluboký lidský příběh, který myslím si, že knižka bude 100% lepší. Ale vážně vám to doporučuji, stojí to za to. Potěšilo mě to, takže takhle já jsem trávila ten jeden víkend volna. Super, to zní hezky. A ještě děláním se TikToku. A tak to jsem právě si říkala, že sledovala jsem taky jednu diskuzi odborníka na nová média a já bych si strašně přála, aby to, co dělá, aby bylo jasno, aby naše platforma měla co nejvíc diváků, čeká nás rok do parlamentních voleb a tak jsem si říkala, jak se víc přiblížit. Není to můj exhibicionismus, je to moje touha potom, aby naši diváci měli víc informací pro to velmi důležité rozhodnutí příští rok, tak jsem se já dala na TikTok. Zřídila jsem si tam účet a moc děkuji, mě pomohla mi, protože s tím vážně začínám, natočili jsme první video a já se to naučím. Takže na TikToku, já se tam taky šupnu, takže nás můžete sledovat, ale teda Kateřina už tam má hezké první videjko, takže doporučuji. To Kateřina.dostal 8, ale myslím, že asi normálně. Já ještě musím doplnit, protože se mi strašně líbilo, natáčeli jsme to u mě v galerii, ale v takové té pracovní části, kde já mám pro své hosty návštěvníky galerie kuchyň, vařím kávu, když tam přijede, když máme vernisáž, mám tam sklo a já se dívám na to video a říkám, pane bože, teď bychom to točili v mojí kuchyni, nebude to vypadat hloupě. A Jana měla krásnou připomínku. Přece ODS vznikla v kuchyni u Klausu. Takže moje první TikTok video je v mé pracovní kuchyni v galerii. Těším se na vás. Jsme stylové. No, chtěla jsem vlastně nějaké pozitivní poselství,
i tohle. Já si myslím, že jo, mě moc, já strašně jsem byla vděčná za tuto návštěvu, že můžu jeně ukázat Olomoucká, je opravdu úžasná, svou galerii, na něčem se do budoucna domlouváme, třeba vás směle překvapíme, ale hlavně před chvíli volal můj muž a říkal, prosím tě, uvidím tě ještě dneska. Trošku jsme se zapovídali a zdrželi a bylo to strašně fajn a já děkuju za tuhle tu milou návštěvu. Bylo to super. No, když se my dvě dáme dohromady a mluvíme, tak nevíme, kdy přestat. Takže proto jsou taky naše videa tak dlouhá a proto teďko se budeme učit dělat krátká na tom TikToku. Přesně. Je to výzva. Tak jo, tak hezké prázdniny. Nezapomeňte podívat se sem do galerie, do Olomouce, můžete si taky popovídat a podívat se na krásné obrazy. Tak jo, děkujeme. Těšíme se. Taky hezké dny.